Vážení diváci, v dnešní přednášce bych se ráda zaměřila na dokumentaci výstavní činnosti progresivních výtvarníků, která se rozvíjela mimo hlavní centra, a to v malé moravské vesnici Sovinec, která se stala posléze i významným střediskem československé neoficiální kultury 70. a 80. let minulého století. Zde v období všeobecného politického útlaku a komunistické cenzury vytvořil pedagog, fotograf, kurátor a posléze i dispečer státního statku v Rýžovišti Jindřich Štreit malou galerii. Ta se systematicky zaměřovala na podporu experimentálního a konceptuálního umění od autorů, kteří jen těžko nacházeli možnost vystavovat v oficiálních galeriích. Šíří a systematičností kulturních aktivit pořádaných Štreitem na Sovinci lze okrajově srovnat například s aktivitami Polské galerie Křivé kolo ve Varšavě v 50. a 60. letech minulého století kurátorky Boženy Kovalské či galerie Krzysztofory v Krakově v 50. a 60. letech minulého století spojené s jménem Tadeuše Kantora, nebo ateliérem Gjördí Galantáje v kapli v Balaton Bogláru nedaleko Balatonu v Maďarsku v 70. letech minulého století. Nebo také aktivitami slovenských konceptualistů a performerů Alexe Mlinárčíka nebo Jany Želipské. V československém kontextu, potom mám na mysli samozřejmě mimo pražská centra, lze šíři a systematičnost kulturních aktivit pořádaných Štreitem na Sovinci srovnat například s aktivitami Zdeňka a Jiřího Hůlových v Galerii H v Kostelci nad Černými lesy v 80. letech nebo Galerii Půda v Českém Těšíně kurátorky Bohunky Olešové nebo aktivitami Iva Janouška v kulturním domě v Orlové. Významem lze potom Štreitovy aktivity srovnat s takovými akcemi, jako bylo například výtvarné sympózium Plasy, Mutěnice nebo výstavy na Chmelnici, které pořádala teoretička a historička fotografie Anna Fárová. V letech 1974 připravil Štreit na Sovinci na 6 desítek monografických i skupinových přehlídek z privátní tvorby řady pro tehdejší režim nepřijatelných výtvarníků. Výstavy doprovázely besedy s autory a výtvarnými teoretiky, hudební a divadelní představení. Ve sledovaném období zde například vystoupili hudebníci, jako byl Jiří Dědeček, Jiří Stivín či Jan Vodňanský. Představili se například i nezávislé divadelní soubory Hadivadlo Břetislava Rychlíka, Nedivadlo Ivana Vyskočila nebo dokonce i Divadlo Járy Cimrmana. Fotodokumentace kulturních aktivit a díla zde v té době Štreitem vystavovaná docela dobře dokumentují a dokreslují vývoj československého neoficiálního a polooficiálního umění od 60. let minulého století až do nedávné současnosti. Sovinec se stal místem setkávání pro nezávislé umělce z celé republiky. Každá vernisáž potom i takovou malou manifestací proti tehdejšímu totalitnímu režimu. Od roku 1974 až do roku 89 až 90 zde Štreit poskytl prostor pro 67 autorských a skupinových výstav a svoji tvorbu zde představilo přes 100 autorů. Koncem 60. a v průběhu let 70. minulého století se mnozí tuzemští autoři, tvořící na okraji většinové společnosti, utíkali z komunistické reality k humoru, grotesce a dadaistickému gestu. Na základech nové figurace, existenciálních myšlenek a dobové absurdity vznikla kvalitativně nová verze grotesknosti, označovaná teoretikem Josefem Kroutvorem jako česká groteska. Tvorba, původně zamýšlená jako humorná, se přetavila v ironický šklep a skepsi, odrážející pokřivené poměry v tehdejší socialistické československé společnosti. K nejvýznamnějším autorům patřili sochaři Karel Nepráš, Kurt Gebauer, malíři Jiří Sobko, Václav Bláha, či výtvarnice a grafička Naděžda Plíšková a grafik a keramik Karel Pauser. Po roce 1968 nastala v bývalém Československu éra důsledného umrtvování svobodomyslných a kulturních aktivit předchozích dekády. Objevila se cenzura, začala normalizace. A s jejím nástupem také období hledání alternativních řešení pro přežití, úniku a sestupu do vnitřních exilů a klauzur. V omezených domácích podmínkách se začalo dařit médiu nejskromnějšímu, kresbě, potažmo grafice, všeobecně projevům na papíře. Směřování a další orientaci výtvarné scény, tedy i kresby, vždy ovlivňovala tvorba silných a morálně a teoreticky vybavených osobností. Řada z nich vystavovala už v 80. letech u Štrajta na Sovinci. Inspirací byli především silní solitéři, jako Václav Boštík, jehož dílo spojuje jak mystiku, tak vědecké poznatky, nebo Karel Malich, který se zabýval snahou o uchopení principu vesmíru. Ze starší generace potom řadu československých výtvarníků ovlivnila osobnost básníka a grafika Bohuslava Reinka, a to nejenom svým uměleckým, ale především mravním postojem v období všeobecného komunistického marazmu. Ještě před sametovou revolucí se Štrajtovi na Sovinci podařilo uspořádat několik výstav z oblasti olomoucké kulturní scény. Vystavovali zde Václav Stratil, Petr Jochman, Miroslav Schneider, Jiří Lindovský, Inge Kosková, anebo výtvarník z Brna Vladimír Kokolja. Po roce 1982, kdy byl Štreit vězněn za hanobení republiky a hlavy státu, už vystavoval jen v omezené míře a v alternativních neoficiálních prostorách. Někdy kolem poloviny 80. let se setkal se slovenským výtvarníkem Lubostachem, který ve svém bytě na sídlišti v Bratislavě provozoval tzv. Bytovou galerii pro své přátele a kamarády výtvarníky. Vystavovali zde například čeští fotografové Bohdan Holomíček, Jan Saudek nebo významná pražská grafička Alena Kučerová, případně významný slovenský konceptuální umělec Julius Koller. Stacho Štrajtovi nabídl, že by zde také mohl vystavit pár svých fotografií, které na Slovensku nebyly známé. V roce 1985 se tedy Štrajtova výstava v Bratislavě uskutečnila a Stacho a Štrajt poté zůstali dobrými přáteli. A na Slovenci začali vystavovat slovenští autoři. Už v roce 1986 zde vystavoval své grafiky Albin Brunovský, následovali výstavy Desidera Tota a dalších autorů. Naplno se slovenské autory podařilo představit na přelomu 80. a 90. let, kdy se uskutečnily výstavy autorů, jako byli Josef Jankovič, Daňo Fischer, Juraj Meliš, Otis Laubert či Milan a Klára Bočkajovi. A až v roce 1991, paradoxně rok před rozpadem Československa, se Štrajtovi podařilo uspořádat velkou československou výstavu, na které byli zastoupeni významní čeští a slovenští autoři, jako byl Juraj Bartus, Rudolf Sikora a další. Tato výstava se na dlouhou dobu stala poslední významnou společnou akcí českých a slovenských výtvarníků. Po roce 1992 se obě země osamostatnily a Česko i Slovensko se od sebe začaly kulturně i společensky vzdalovat. S odstupem let je možné konstatovat, že tato výstava a Štrajtova vize společných československých výstav byla na svou dobu velmi pokroková a současným kurátorům nezbývá než tu významnou akci navázat a pokračovat v ní. Začátkem roku 1983 Zahájil Jindřich Štreit jednání s významným českým surrealistickým výtvarníkem a tvůrcem animovaných filmů Janem Švankmajerem. A to o možnosti konat výstavu surrealistické skupiny v Československu právě na Sovinci v budově bývalé školy. Předběžný termín konání byl určen na květen až červen roku 1983. Štreit od začátku tušil, že to nebude jednoduchá výstava. Proto si nechal vystavit písemný souhlas s konáním výstavy od místního národního výboru v Jiříkově, kam v té době Sovinec spadal. A při té příležitosti také požádal o možnost vydání malého katalogu k výstavě, což se také povedlo. Katalog nakonec zůstal jediným dokladem o této neuskutečněné výstavě. Motem výstavy byla věta Jana Švankmajera: žádný tyran nemůže zakázat sny. Bohužel opak byl pravdou. Po měsících příprav, na které se podíleli i další členové skupiny, po náročné instalaci, kterou prováděl Štreit intenzivně 2 dny před otevřením s Janem a Evou Švankmajerovými, s Alenou Nádvorníkovou, kreslířkou a teoretičkou surrealismu, Františkem Drie a Martinem Stejskalem, aktivními členy surrealistické skupiny, se do příprav vložila bohužel státní bezpečnost. V pátek, den před otevřením, odpoledne, kdy už byla výstava hotová, přijeli příslušníci státní bezpečnosti z Bruntálu a přikázali výstavu neotevírat a zlikvidovat. Výstava zůstala nainstalována do soboty, kdy se od rána začali sjíždět návštěvníci. V dané situaci už nebylo moc co udělat. Od sobotního rána byli příslušníci StB rozestaveni na náměstí před školou a hlídali a kontrolovali, kdo přichází. Na tento den, sobotu, narychlo zorganizoval Štreit směnu Národní fronty brigádu občanů obce a chatařů na opravu vodní nádrže. Zhluk pracujících od rána sloužil jako bezpečnostní filtr pro návštěvníky vernisáže. Každý, kdo šel kolem, byl taktně upozorněn, že se zde nachází státní bezpečnost a že by bylo lepší, kdyby se vrátil. V neděli se situace opakovala již v menším měřítku a výstava se svěsila. A rozsáhlou kolekci z děl generace, tzv. Druhé surrealistické generace, veřejnost již bohužel nikdy nespatřila. V 70. a 80. letech minulého století se kromě české grotesky stalo také konceptuální umění východiskem pro mnoho autorů a možností, jak si vytvořit a najít svobodný prostor pro vyjádření ideje, nápadu, pocitu a radosti. Štreit, ať sám dokumentární fotograf, věnoval konceptuálnímu umění velkou pozornost. Zabýval se osobními programy jednotlivých autorů i jejich experimentům. Jeho úsilí v tomto směru vyvrcholilo v roce 1989, když se mu podařilo uspořádat výstavu 14 výtvarníků, převážně konceptualistů, pod názvem Con Amore. Ohnisko výstavy tvořila díla Dalibora Chatrného, jedné z největších osobností českého poválečného umění, který sehrával kromě výtvarné role i role jakousi morální autority, především na moravské výtvarné scéně. Chatrný svým konceptuálním projevem ovlivnil řadu výtvarníků a s řadou výtvarníků také komunikoval. Generačně blízký a na výstavě tehdy zastoupený byl i Ladislav Novák, autor konkrétní a fonické poezie, experimentátor, tvůrce mnoha výtvarných technik, například froasáže. Dalším progresivním autorem byl Jiří Hinek Kocman, brněnský autor, tvůrce osobitých autorských knih z tzv. Papírmaše. Na Sovinci při této příležitosti Štreit také vystavil dílo Jiřího Valocha, výtvarného teoretika, konceptuálního umělce a tvůrce vizuální a fonické poezie. Kromě přehlídky Con Amore však Štreit na Sovinci dal prostor i mnoha dalším autorům. Byli to například sochaři, jako byl Stanislav Kolíbal, autor konceptuálních prostorových kompozic, anebo Radomír Kratina, autor pohyblivých prostorových instalací a soch. Později zde Štreit vystavil i dílo v emigraci žijícího Jiřího Koláře, jednoho z nejvýznamnějších tvůrců vizuální a nestandardní poezie, který dlouhá léta pobýval ve Francii. Štreit vždy věnoval pozornost lidem na okraji. To je ostatně zřejmé i z jeho fotografické tvorby, kterou zaměřil na dokumentaci lidí žijících ve vydělených oblastech, v Sudetech. Ať už je to jeho cyklus Vesnice, svět, nebo cyklus Kde domov můj, zasvěcen lidem bez domova, případně i cyklus věnovaný vězňům s názvem Ze tmy ke světlu. Proto také nepřekvapí, že první akci, kterou Štreit v roce 1974 na Sovinci uspořádal, byla výstava naprosto neznámé výtvarnice Marie Kodovské, původně textilní dělnice z Rýmařova. Byla považována za více než okrajovou autorku, nebyla jí věnovaná naprosto žádná pozornost v kontextu československých dějin umění. Její projev byl doslova považován za podřadný. Dnes je tato autorka zastoupena ve světových sbírkách Arbry, například ve stále expozici Collection de la Ville de Paris ve Francii nebo v Lausanne. A samozřejmě je takovou významnou autorkou, která otevřela cestu řadě dalších autorek tohoto, nebo autorů tohoto směru do světa. O několik let později Štreit na Sovinci vystavil další autorku, kterou zahrnujeme do oblasti Arbry, a to Františku Kudelovou. Citlivou pozornost věnoval i dalším ženským autorkám, ať už to byly kreslířky Inge Kosková, Olga Karlíková, Alena Nádvorníková nebo malířka a grafička Marie Blabolilová. Případně šumperská kreslířka a malířka Anežka Kovalová. Zcela mimořádné však byly dvě výstavy, které Štreit na Sovinci uspořádal v 80. letech. A to výstava Aleny Kučerové v roce 1981 a výstava Adriany Šimotové v roce 1987. S grafičkou Alenou Kučerovou pojí Štrejta silná osobní a neblahá zkušenost. V roce 1982 uspořádala nebo iniciovala Alena Kučerová výstavu české neoficiálně výtvarné scény v Praze na tenisových kurtech. Zúčastnil se jí i Štreit, který zde chtěl vystavit své fotografie z cyklu Vesnice svět. Ty vyvolaly u státní bezpečnosti nepřiměřenou reakci. Výstava, která měla trvat 18 dnů, skončila díky udání za 40 minut. Exponáty byly zlikvidovány, zničeny, umělci byli odvezeni k výslechům a Štreit skončil ve vazbě. Jeho účast na skupinové výstavě měla dohru, ve vazbě strávil 10 měsíců a po návratu z vazby již nemohl vykonávat pedagogické povolání a od roku 1983 musel nastoupit na místo dispečera ve státním statku v Rýžovišti na Bruntálsku. Přesto se rozhodl, že bude ve svých výtvarných aktivitách pokračovat a v létě 1987 uspořádal na Sovinci výstavu kreseb a objektu Adriany Šimotové. Vernisáž jedné z nejvýznamnějších osobností českého výtvarného umění druhé poloviny 20. století se pak stala mimořádným zážitkem nejenom pro její aktéry, ale i také pro návštěvníky. Šimotová v den zahájení projížděla na koni mezi návštěvníky, hrál Dixieland a nechyběli zde významní hosté a výtvarníci, jako byl Václav Stratil, Alena Kučerová anebo Dalibor Chatrný. Již při přípravě výstavy navázal Jindřich Štreit s Adrianou Šimotovou velice úzké přátelské vazby a dodnes Štreit při vzpomínkách na Šimotovou hovoří o niterném porozumění a souznění duší. Její tvorba, kterou Štreit považuje za hluboce humanistickou, souzní i s jeho životním přístupem a uměleckou tvorbou, která je rovněž hluboce humanistická, o čemž svědčí fotografie, které jste právě viděli, a dokumentace akcí, které po celou dobu normalizace na Sovinci prováděl. Děkuji za pozornost a věřím, že jedna z málo známých kapitol z československé kunsthistorie vám dotvořila obrázek o tom, co se zde v období normalizace v malých nezávislých centrech mimo ta hlavní mohlo díky osobní statečnosti jednotlivých aktérů dít, a bylo zde možno vytvořit jakýsi dočasný prostor, kde se lidé mohli cítit svobodně a volně.